Děkuji. Já to nebudu zase držovat, teď už ani nemusím dělat tajnosti, takhle to na vás otočím. Mně se líbí, že na té naději je každá ta kapela jiná. Galanchem rozhodně nejsou nejjemnější, ani nejmladší, ale jsou nejkrásnější z toho posledního ročníku. To rozhodně. Tak kluci a holko, ať vám to hraje, já gratuluju. Doufám, že se budeme vidět častěji takhle na koncertech. Díky moc, stanovi Blažovi a všem, co jste pro nás hlasovali, bylo to pozorný. No to úžasný finish. tohle si vážíme, je to super. Je to velký krok pro člověka a tak dále. Ne? Další se jmenuje Too Late for Prayer.